Takže ahoj, podívali bychom se teda na to, co znamená ta hranice příjmových možností, o co v podstatě jde. My si jakoby nejdříve teda musíme vysvětlit, co to vlastně znamená současná hodnota budoucích příjmů. Jo, co to teda je současná hodnota budoucích příjmů? Jo, protože vlastně tohle to se teda nanáší u té hranice příjmových možností, to znamená v tom grafu vlastně na osy. Jo, takže si pozadě tohleto musíme nejdřív vysvětlit. Takže současná hodnota budoucích příjmů v pozadě znamená, že tady dejme tomu, jsem já, jo, a dejme tomu, že někdo mi tenhle ten rok, to znamená řekněme rok 2011, mi někdo dá 1000 korun. Jo, to je teď. Dejme tomu, že teď je rok 2011. Ten další rok, v roce 2012, mi ten člověk řekne, že mi dá taky 1000 korun. Jo? To znamená, že vlastně ta situace je taková, že tady jsem já, někdo mi teďkon, jo, tohle je ten současný rok, který je teď, dá někdo 1000 korun a v budoucnu, v roce 2012, mi ten člověk slíbí taky dalších 1000 korun. No a mě by v podstatě zajímalo, jaká je současná hodnota těchto těch dvou částek. Jo, to znamená současná hodnota. Jde v podstatě o to, že tahle tisícovka už v podstatě současná hodnota je, protože tahle tisícovka má hodnotu 1000 teď. Jo, teď v roce 2011, protože teď jsme v roce 2011. Jo? Takže ta tisícovka už jakoby současná hodnota je. To je OK, jo? Takže tam jakoby s tou nic nemusím dělat. Ale pro mě je důležitý, tahle ta tisícovka, tu v podstatě dostanu v budoucnu. A mě zajímá, tahle tisícovka, jakou má hodnotu teď, to znamená v roce 2011. Jinak řečeno, kolik má tahle budoucí tisícovka hodnotu teď? Jinak řečeno, jaká je současná hodnota tohoto budoucího příjmu? Ano, jaká je současná hodnota tohoto budoucího příjmu? A teď je otázka, jak teda tuhle tisícovku jakoby převedu sem. Jinak řečeno, kolik má tahle tisícovka hodnotu v roce 2011, jo? Tak jde vlastně o tom, že tu tisícovku v podstatě vemem a jakoby systém je takovejhle, jo? To má, tady máme tuhle tu tisícovku, jo? Tak, my v podstatě potřebujeme vypočítat to hodnotu téhleté tisícovky v roce 2011. To znamená, tak my potřebujeme převést sem. Kolik je teda hodnota té tisícovky tadyhle v tom roce? To označíme x. Jo? To je vlastně, to bude ta současná hodnota tyhle tisícovky v tom roce 2011. Jo? No a vlastně funguje to tak, nebo ta úvaha je taková, že já se ptám, když tadyhle vemu nějakou tu hodnotu a uložím ji do banky, jo, uložím ji do banky, dejme tomu při 10% úrokové míře, tak v roce 2012 dostanu vlastně 1000 korun. Jo? Co to znamená? Tady máme rok 2011, to je tohle, a tady máme rok 2012. Jo? To znamená, tady mám nějakou částku, tu uložím do banky, ta banka mi k té částce přičte 10%, to znamená 10% úrokovou míru, takže ta částka plus těch 10% mi dává tuhle tu tisícovku. Jo? A nás teda zajímá, kolik musím uložit teď v tomhletom roce 2011, kolik musím teď uložit do banky, aby, když mi k tomu ta banka přičte ještě dalších 10%, abych v budoucnu, to znamená v tom roce 2012, měl 1000 korun. A tohle to, až vlastně vypočtem, tak to bude ta současná hodnota tyhle ty tisícovky v roce 2011. Jo? Tak, teď je v podstatě o to, teda, kolik tam musím uložit, jakou částku tam musím vlastně do té banky uložit. Jo? A k té částce, když se přičte těch 10%, tak se dostane tisícovka. My to v podstatě můžeme jakoby počítat logicky, jo, to znamená, můžu to tady dosazovat jakoby různý čísla, vypočítávat to. Jo, je jasný, že třeba když tam, dejme tomu, že bych tam uložil 900. Dám tam 900, oni mi přičtou 10%, to, což znamená 90 korun. 10% z 900 je 90 korun, takže budu mít 900 plus 90 korun, což je 990. Takže, ale to není tisícovka, že? Takže to, ale bude to nějaký číslo kolem 900. Jo? Tak a teď je otázka, jak to teda vypočítáme. My v podstatě můžeme pro to x, to znamená pro tu současnou hodnotu, používat vlastně vzorec, který se píše i lomeno 1 plus malé i na n. Jo? Co to pozadě znamená? Tohleto i je právě ten důchod, to znamená to, co dostanu v budoucnu. Jo? To je ta tisícovka. 1 plus tohleto malé i je úroková míra, to je 10%, to znamená žádná celá jedna. Jo, a teď bacha na to, že je tam na n. Tohle to je na n. Jo? A co to znamená?
Na N vlastně znamená, jakoby, kolika let se to vlastně týká. Jo, jinak řečeno, já vždycky lidem říkám, tohleto N vlastně znamená, kolikrát se mi ten budoucí příjem bude houpat. To znamená, kolikrát se zhoupne. Tady se nám zhoupne jenom jednou, že jo. Tady odsaď sem, to znamená takhle jednou. Jo, my bychom to již tadyhle mohli mít, že jo, rok 2013, jo, taky tisícovku. A kdybych chtěl tuhle tisícovku převést tady do toho, jo, roku, tak se zhoupne dvakrát. Jednou, dvakrát, takže to N by bylo dva. A nás ale zajímá tahle ta tisícovka, jo, tahle ta ne. Takže to tisícovku převedu sem. Jo, takže se zhoupne jednou, takže N bude na prvou, jo, na bude jedna. Tak, a teď, když to v podstatě vypočítáme, tak máme 1000 lomeno 1,1, že jo? 1 plus 1,1 je 1,1, na prvou je pořád 1,1. No a když to vlastně vypočteme, tak nám vyjde nějakých 909,0909, jo, a tak dále. Jo, to znamená prostě, dejme tomu, jo, přibližně 909 korun, jo. No a to znamená tyhle těch 909 korun, jo, v podstatě znamená to, že to je právě, jo, ta současná hodnota té tisícovky teď, jo, ta současná hodnota té tisícovky. To znamená, tahle ta tisícovka v roce 2012 má teď v roce 2011 hodnotu 909 korun. Jo? Zase můžeme to zkusit ještě jakoby obráceně. Teď víme, že tady máme teda v současnosti těch 909. Tak když to uložím do banky a tam mi dají těch 10%, plus teda těch 10%, tak kolik to bude? 909 plus 10% je nějakých 90,9 a vyjde mi nějakých 999, jo? Což, jak jsme si, jakoby, což je vlastně jakoby ta tisícovka, že jo? Nám to akorát tady dělá trochu nepořádek to zaokrouhlování, jo? Protože tadyhle jsme to zaokrouhlili, jo? Ale je to prostě tisícovka, jo? Tak. Jo, takže ještě když to shrneme, těhle těch 909 má v podstatě, to je současná hodnota téhleté tisícovky. Jo, jinak řečeno, tahle tisícovka má v roce 2011 hodnotu 909, takže vlastně jakoby v tom roce 2011 mám 1000 plus 909, což je hodnota teda téhleté tisícovky v současnosti, takže mám celkově v roce 2011 jakoby tu hodnotu, jo, 1909, jo, 1909, jo, když to sečtu dohromady tohleto, jo, ale pro nás je hlavní, že jsme prostě ten budoucí příjem převedli na tu současnou hodnotu, znamená na teď, jo, prostě ta částku z budoucna jsme hodili sem, jo, a to je právě, to znamená, těch 909 je současná hodnota budoucího příjmu, jo, tohle to byl budoucí příjem a teď tohle to je ta současná hodnota, jo, když tak, tadyhle tomu vzorci, jo, jak se to v podstatě, jakoby takhle upravuje tímhle tím vzorcem, jo, jak jsme si říkali, tak tomu se taky někdy říká takzvané odúročení, jo, odúročení nebo taky diskontování, jo. Odúročení nebo taky diskontování. Jo, tomu se tak říká, jo. A tenhle ten vzorec, my ho v podstatě ještě teda můžeme trošku rozepsat, jo, aby to teda bylo úplný, můžeme tam vlastně napsat takhle, že jo, 1 plus i na n, akorát to ičko, že jo, tenhle ten důchod, jakoby, jo, tu tisícovku vlastně hodím takhle za to, jo, a tomuhle tomu, jo, tady tomu, tomuhle tomu se vlastně říká takzvaný odúročitel, odúročitel, jo, ale to je v podstatě už jenom detail, jo. Nás v podstatě jakoby zajímalo hlavně to, že my jsme prostě potřebovali vidět, co to je současná hodnota budoucích příjmů. No a to právě znamená, že vlastně tadyhle mám tu současnou hodnotu těch 909 toho budoucího příjmu. Jo? A jakoby co to tak nějak znamená. Jo? Tak a teď už v podstatě můžeme vlastně přejít k té hranici příjmových možností. Takže půjdeme na to. Takže hranice příjmových možností. Co to vlastně znamená? Budeme jakoby předpokládat, že vlastně budeme mít dva lidi, jo, to znamená nějaké, jakoby vlastně dva spotřebitele. Tenhle ten spotřebitel má teda nějakou současnou hodnotu budoucích příjmů, jo, označíme SHBP, současná hodnota budoucích příjmů, 1, jo, to patří tady k tomu prvnímu spotřebiteli. Jo, nebo oni vlastně v těch grafech to značí Y čárka 1, jo, takhle. Současná hodnota budoucích příjmů, jo, to jsme si tady už teď jakoby nahoře ukázali, co to jakoby znamenalo, jo.
A tohle ten bude druhý spotřebitel, ten má zase současnou hodnotu budoucích příjmů SHBP 2. Jo? A to se jakoby zase v těch grafech značí Y čárka 2. Jo? Takže teď už víme, co ta současná hodnota budoucích příjmů vlastně znamená. Tak, a teď si to musíme nějakým způsobem nakreslit. Takže teď si takhle uděláme graf, zkusím to ještě trochu rovnějíc, no, aspoň trochu. Jo, s tím, že v podstatě tady bude teda ta současná hodnota budoucích příjmů toho prvního spotřebitele a tady pochopitelně teda toho druhého spotřebitele. No a teď tam nakreslíme takovou divnou čáru, která vlastně vypadá takhle. Jo? A tohleto je právě ta hranice příjmových možností. Jo? To je hranice příjmových možností. Jo? Nebo oni to taky vlastně značí Y čárka PF. Jo? Y čárka PF. Hranice příjmových možností. Jo? To je vlastně tahle ta čára. Tak, a otázka jakoby je, co ta čára tak nějak jakoby vyjadřuje, že jo? Tak, dejme tomu, že nejdřív si teda jakoby zkusíme vysvětlit, co jakoby znamenají ty body tadyhle na tom. Jo, když jsme vlastně jakoby na té čáře přesně. Jo, to znamená, dejme tomu, že tadyhle ta současná hodnota budoucích příjmů toho prvního spotřebitele je, řekněme, 10. No a dejme tomu, že bychom byli tady v tom bodě. A současná hodnota budoucích příjmů toho druhého spotřebitele je, řekněme, 3. Jo? Tak, jenže já vím, že v té ekonomice může nastat takováhle situace. Jo, že vlastně nemusím být tadyhle v bodě A, ale můžu být tadyhle v bodě B. Jo, to znamená, já budu mít 10 a on bude mít ten druhý taky 10, jinak řečeno ten druhý bude mít současnou hodnotu budoucích příjmů taky 10. Jo? Teď je teda otázka, co to Bčko jakoby znamená. No to Bčko vlastně leží tady na té čáře, což je nějaká hranice. Jo? To, že je to hranice příjmových možností, to je hezký, jo? Ale pro nás je to důležité, že je to nějaká hranice. Proč je to hranice? Protože tohle je prakticky taková jakoby hranice, za kterou já se nemůžu dostat. Jo? To znamená, takhle se vlastně pohybuju buď pod ní, anebo jo, na ní, ale nemůžu se dostat sem. Sem se nemůžu dostat, znamená, tohle je hranice. To znamená, tohle je jakoby nějaký stav, který v té ekonomice může maximálně nastat. Jo, já prostě nemůžu být třeba tadyhle, jo, v nějakém bodě C třeba. Jo, nemůže to být 10 a řekněme třeba 12, jo, tadyhle. To prostě nemůže být, jo. Prostě tohle je taková hranice. Jo, a za tu nás to jakoby nepustí. A teď je otázka. Já teda můžu být pod tou hranicí anebo na ní. Co ty body teda na té hranici jakoby znamenají? No, ty body vlastně znamenají jakoby nějakou, dalo by se říct, jakoby efektivní možnost, jo. Protože tohleto Ačko vlastně znamená, že já mám, jo, že já mám tu současnou hodnotu budoucích příjmů, jo, budeme teď zkráceně říkat jenom příjmy, jo, aby to nebylo tak dlouhý, tak já mám příjem 10 a ten druhej spotřebitel má příjem 3. Jo, ale otázka je, proč být v bodě A, kdy já mám příjem 10 a on má příjem 3, když můžeme být v bodě B, kde já mám pořád příjem 10, to má stejný příjem, ale on má příjem vyšší, to znamená 10. Jo, takže proč být v Ačku, kde já mám 10 a on má 3, když můžeme být v Bčku, kde já mám pořád 10 a on bude mít víc, taky 10. To znamená víc o 7. Jo, takže vlastně jakoby to Ačko tím pádem je jakoby nějaký způsobem jakoby neefektivní, že jo, jako proč v něm být, když můžeme být v tom Bčku, jo. Takže ty body pod tím v podstatě jakoby budou znamenat, že jakoby nejsme, nebo ta situace vlastně není efektivní, jo. Ona to, že ta hranice právě těch příjmových možností vlastně vyjadřuje tu maximální kombinaci, jo, toho, když já mám nějaký příjem a ten druhý má nějaký příjem, jo. To znamená, vlastně oproti těm bodům pod tím to prostě vyjadřuje nějaký jakoby efektivní stav, jo. To znamená, tato situace, ten bod B je efektivnější než bod A, že jo. Jo? Tak. No a o to nám v podstatě jakoby tak nějak šlo, jo. Takže vlastně ten, jak jsme si ukázali, bod B je teda efektivnější než ten bod A, jo. Tak. Ale teď je vlastně o tom, že když si tu hranici příjmových možností nakreslíme znova, nakreslíme si ji třeba sem,
Jo, zase současná hodnota budoucích příjmů toho prvního spotřebitele, tady současná hodnota budoucích příjmů toho druhého spotřebitele, jo. Zase si nakreslíme tu naší čáru. Jo, to znamená tu hranici těch příjmových možností. Třeba bude vypadat takhle. A my jsme si v podstatě říkali, že je třeba dobrý být v tom bodě B, že jo? Protože ten bod B je lepší než tadyhle ten bod A, jo? Tenhle bod B je tenhle ten bod B, jo? Tak, ale otázka je, je právě tenhle ten bod B jakoby optimální? To znamená, jinak řečeno, je tenhle ten bod B nejlepší ze všech těch bodů, které vlastně jsou tady na té, jo, tady na té hranici příjmových možností, je to ten nejlepší bod? No, právě že odpověď je, že není. Jo? Proč? Dejme tomu, že vlastně ta situace bude pořád stejná, to znamená, já mám v tom bodě B současnou hodnotu budoucích příjmů 10 a ten druhý spotřebitel bude mít taky 10. Jo? Dejme tomu, že ten první spotřebitel jsem třeba já. Jo? A tady máme toho druhého spotřebitele. To znamená, teď je situace, já mám 10, on má 10. Jo? Tak, a teď jde o to, že my se vlastně můžeme posunout například sem. Jo, to znamená do bodu C. Tak, ten bod C znamená co? Jo, nebo ještě takhle, ještě k tomu bodu B. Ten bod B vlastně znamená, že teda já mám 10 a ten druhý spotřebitel má taky 10. To znamená, celkově je v té ekonomice 20. Jo, když já mám 10, on má 10, tak celkově v té ekonomice je 20. To je ten bod B. Tak, a teď si vlastně všimni toho, že teď jsme se posunuli do bodu C. Tak a otázka je, co ten bod C znamená. Jo, všimni si, víme tomu, že tenhle ten spotřebitel, ten druhý, něco ztratil, že jo, z 10 tadyhle na to. To znamená, řekněme na 8. To znamená, on ztratil tuhle tu část. Všimni si, že ale ta část, která vlastně vyjadřuje tu jeho ztrátu, tak je menší než to, kolik já jsem teď získal. To znamená, já jsem získal navíc 4 z 10 na 14, to znamená o 4 víc. Jinak řečeno, on ztratil 2, ale já jsem dostal navíc 4. To znamená, teď je situace jaká? No, jo, ten spotřebitel, nebo respektive takhle, já mám 14 a on má kolik? On má 8. Což je celkem, jestli dobře počítám, 22. Jo, všimni si, že teď ta situace je jakoby lepší. Jo, protože předtím jsme oba dva dohromady, jo, protože jde o to, kolik máme dohromady, jo. Protože předtím jsme měli dohromady 20 a teď máme dohromady 22, takže teď ta situace v té ekonomice je lepší. Jo, protože jde o to, že prostě já, jakoby, jo, budem předpokládat, že ty dva spotřebitelé, ono se to tak jakoby předpokládá, že si ten celkový příjem, jo, to znamená tu celkovou současnou hodnotu budoucích příjmů, můžou rozdělit. To znamená, tady v té situaci v tom Bčku, já měl 10, on měl 10. Teď máme oba dva 22, no a tak já řeknu, no tak já si nechám 11 a tobě dám ty zbylý 3, jo, který vlastně zbydou a ty budeš mít taky 11, to znamená já 11, ty 11, jo, a oba jsme si polepšili oproti bodu B, jo, takže to C je pochopitelně lepší než ten bod B, že jo. Jo, protože v C máme oba dva jakoby 11, když si to spravedlivě rozdělíme, ale v B jsme měli oba dva pouze 10, jo, takže teď jsme na tom líp, že jo, v tom C. No a teď vlastně, jo, dejme tomu, že bychom se ještě šoupali dál, teď je otázka, a je to C skutečně jakoby efektivní? Jo, nebo takhle, je to C optimální, jo, optimální, jo, to je to správné slovo. To znamená, je to, když je něco optimálního, tak to vlastně znamená, že je to ta nejlepší varianta, která může nastat, jo, nic lepšího prostě není, jo. Tak dejme tomu, že bychom se posunuli tady do bodu D. Jo, všimně si, on ztratí, řekněme zase 2, 8, 6, jo, to znamená z 8 na 6, to znamená ztratí 2. Ale všimně si, že on vlastně ztratí tohle a já získám jenom tohle, to znamená, já získám míň, jo, tady to vidí, že tohle ta část, jo, tahle ta část je méně, jo, je menší než to, co on ztratil, to znamená, on ztratí dvě a já získám navíc jenom jednu. Jaká je teď situace v tom bodě D? No taková, že on vlastně, nebo takhle, já mám 15, jo, protože první jsem já tadyhle vždycky, já mám 15, on má kolik? On má 6. Teď, když to spočítáme, tak je 21. Teď jsme si pohoršili. To znamená, Dčko je v podstatě horší než to Cčko. Jo? Všimně si, že teď dohromady je tam nějaký 21. Jo? Takže když si to zase férově si to rozdělíme, jo, to znamená, nějaký ty peníze půjdou ode mě k němu,
Když si to prostě férově rozdělíme, tak já dostanu 10,5, on 10,5. Jo, jenže tadyhle v tom Cčku jsme měli oba dva 11, že jo, když jsme si to férově rozdělili, těch 22. To znamená, jaký je teda, jakoby, ten výsledek? Jo, no ten výsledek je v podstatě takovej, že jakoby, co je teda to, ten bod toho optima? Je to Bčko? Bčko ne. Je to Dčko? No tam jsme měli oba dva 21, takže to taky ne, jo. Je to právě to Cčko. Jo, to Cčko je prostě ta nejlepší možnost, která prostě může nastat. Jinak řečeno, Cčko je to optimum. Jo, optimum. Tady bych v podstatě ještě dodal hlavně to, že tadyhle, my jsme se mohli nacházet v bodě B, kdy já měl 10, on měl 10. Pak jsme se mohli přesunout do bodu C, kdy já měl 14, on měl 8, to znamená celkem teda 22. Férově jsme si to rozdělili, to znamená já mám teď jakoby, jo, když si to férově rozdělíme, tak já mám 11, on má taky 11, jo. Všimně si, že obou dvou se polepšilo, jo, já mám teď 11, on má jakoby 11, jo, když si to rozdělíme. Jinak řečeno, když se polepší jakoby obou dvou, respektive když se ta situace jakoby nějakým způsobem zlepší, jo, obou dvou, tak tomu se říká takzvané paretovské zlepšení. Jo, paretovské zlepšení. Jo, tadyhle v tom našem případě, jo, nebo takhle, paretovské zlepšení neznamená jenom tu situaci, kdy se to zlepší obou dvou, jo. Ale v našem případě to tak je, jo. Když se zlepší obou dvou, tak to je paretovské zlepšení, ale paretovské zlepšení se dá interpretovat i jakoby jinak, jo. I jakoby na jinými způsoby, jo. Ale to nás tady prostě nezajímá. Tady jde o to prostě, když si to férově rozdělíme, tak on teďko, nebo respektive já mám teďko 11, on má 11 a tím pádem oproti situaci, kdy já měl 10, on měl 10, je to prostě zlepšení pro oba dva a tomu se říká paretovský zlepšení, jo? Tak, u toho jakoby takhle zůstaneme. Ale jak říkám, to paretovský zlepšení má ještě i další interpretace, jo? Tohle je jenom jedna z těch situací, která se označuje jako paretovský zlepšení, jo? Tak, to znamená posun z bodu A do bodu C bylo paretovské zlepšení. Tak, teď bych ukázal poslední věc. Opět si v podstatě nakreslíme tenhle ten graf, to v podstatě já osobně už nepokládám teda za úplně tak důležitý, jenom kdyby to náhodou někdo chtěl, a snad ne. Tady zase současná hodnota budoucích příjmů, vlastně jo, to jsem já, takže moje současná hodnota budoucích příjmů. A tadyhle je ten druhý spotřebitel. Teď tam zase hodíme tu hranici těch příjmových možností, teď si tam nakreslíme ty body B, C, D. Jo, tady bude B. Tady bude C a tady bude D. Jo, to znamená, ten graf je prostě úplně stejný jako tenhle ten, jo. Ty body jsou stejné jako tady, jo. Tak, a teď jde o to, že ono se to jakoby, to optimum, dá jakoby najít graficky. Ono v podstatě, když se to řeší graficky, tak oni vlastně říkají, no prostě musíme vzít tuhle tu hranici proučí možností a musíme, to tady jako protáhnu, udělat v podstatě tady k tomu určitou čáru, která bude mít sklon 45 stupňů a ta čára se vlastně jakoby musí dotýkat té hranice proučí možností, nesmí jí tu čára, ta čára nesmí jakoby takhle protínat, musí se jí dotýkat. Jo? Zrovna kdyby ta čára pod úhlem 45 stupňů šla takhle, jo, takhle, tak ji vlastně protne, že jo, tu hranici proučí možnosti, jo, tady a tady, jo, zma tady ji protne a tady ji protne, jo, a my potřebujeme, aby se jí dotýkala, jo, a budeme se pokázat, že je to právě v tom bodě C, jo, takže když to zkusím aspoň tak nějak trošku načrtnout, tak to bude takhle vypadat, jo, pokud ten bod C je prostě to optimum, jo, a právě podstatou je, že tadyhle je úhel 45 stupňů. Jo, 45 stupňů. Takže když vlastně uděláme takhle tu čáru pod úhlem 45 stupňů, tak právě najdeme ten bod, který je vlastně optimální. Jo, to znamená ten bod C, jak už jsme říkali, my už jsme si jakoby tady předtím odvodili, že ten bod C je vlastně to optimum. Jo, ale kdybychom to nevěděli, tak jenom veme tu hranici proučení možností, takhle tam uděláme tu čáru pod úhlem 45 stupňů a musí se jí dotýkat, jo, ne protínat. Dobře, kdyby ta čára 45 stupňů šla tady odsaď, tak ji protneme tadyhle a ještě tadyhle ji protneme, jo? Takže to nesmí, musí se jí dotýkat, jo?
Takže, no a dotýká se to v bodě C, což je teda zase potvrzení toho, že je toto optimum. Jo, takže takhle to je vlastně jakoby odvodit, dalo by se říct, jakoby matematicky, nebo respektive tak nějak graficky, jo, pomocí té čáry, která má ten úhel 45 stupňů. Jo, tady v podstatě jenom tak nějak zkusím ještě zdůvodnit, proč jakoby čára, která má zrovna 45 stupňů, jo, když zase to taky nepokládám jakoby za moc důležitý, jo, představ si, že tady, když mám vlastně tu čáru 45 stupňů, jo, která jde vlastně pod úhlem 45 stupňů, tak to vlastně znamená, že tady, když pod ní jakoby takhle nakreslím trojúhelník, no, to zrovna moc nepovedlo, tak to vlastně znamená, že tyhle dvě čáry musí být úplně stejné. Jak řečeno, pokud tohle je nějaký Ačko a tohle bude Bčko, tak pokud vlastně tohleto je pod úhlem 45 stupňů, tak to vlastně znamená, že tyhle dvě čáry musí mít stejnou délku. Jinak řečeno, tohleto, jo, dejme tomu, že já to nakreslím takhle, tadyhle, jo, dejme tomu, jo, tadyhle jsem to musel nakreslit až sem, jo. Jo, takže když nakreslím takhle, tak právě to vlastně znamená, že když tenhle ten spotřebitel, tady bude řekněme 10 a 10, nějaká výchozí situace, tak vlastně tohleto má nějakou délku, to znamená třeba ve velikosti dvou, jo? To znamená, on ztratí dvě. A pokud tohleto a tohleto je stejný, tak vlastně já taky dostanu dvě, že jo? Jo, takže 10, 10, to znamená celkem 20. A teď vlastně on ztratil dvě, to je tahleta délka, tahleta, to je to Ačko, to znamená, to je délka 2, takže on ztratí 2. Jo, bude o 2 se to posune dolů, to znamená na 8. No a já, protože tahleta délka je stejná, jo, tohle a tohle, to znamená tohle a tohle je stejný, takže tohle je taky 2, takže já dostanu zase 12. Jo, to znamená o 2 víc, takže 12 a 8 je to samé jako 10 a 10, jo, pořád je to celkem 20. Jo, ale všimně si, že tadyhle, ona je tam jakoby taková drobná nepřesnost, jo, vidíš to tadyhle, jak ta hranice jde takhle, tak tadyhle, vlastně tenhle ten kousíček, jakoby tam tak nějak trošku jakoby nehraje, jo, jo, ale v podstatě nehraje to jakoby o strašně málo, jo? Představ si, že bych to udělal takhle, jo? Ten trojúhelník, takhle a takhle. Všimně si, že tadyhle už to nehraje o strašně moc, jo? Proto ten bod C je v podstatě hodně blízko, nebo respektive tadyhle v tom bodě, protože tadyhle, když ten trojúhelníček nakreslím strašně, strašně malinký, jo? Takhle, tak jsem jakoby prakticky, tak prakticky tohle to je téměř, tahle ta situace. Když ho nakreslím větší, tak vlastně to nehraje tadyhle o ten kousíček malinký, že jo, protože ta hranice jde takhle, jo, a ono by se to mělo tadyhle dotýkat jenom té hranice, jo, tady by to mělo končit, jo, aby jsme byli na té hranici, jo, protože tohle je jenom pomocná čára, jakoby v podstatě, jo, tak to vlastně tadyhle je jakoby taková nepřesnost, a když to nakreslím ještě větší, tak tadyhle je ta nepřesnost takováhle, jo, tak to znamená, že právě v tom bodě C, jo, který v podstatě teda máme tady, jo, tak vlastně v tom bodě C, právě proto se tam jakoby takhle dává ta čára 45 stupňů, jo, a hledá se vlastně jakoby ten nejnižší trojúhelníček, jo, nebo ten hodně blízký, jo. A právě ta čára 45 stupňů nám má označit, jakoby který z těch bodů to bude, jo. Když se takhle dotýkají, tak to znamená, že když ten trojúhelníček je hodně malinký, tak vlastně tak to prakticky vypadá takhle, jo. Takže je to vlastně nějaký optimum, že on když ztratí dva, tak já dostanu dva, jo. Ale říkám, to je jakoby takový matematický jakoby závěr, jo. Pokud tomuhle tomu není rozumět, tak jo, tak si myslím, že se nic neděje. Prostě tam hodím čáru 45 stupňů a najdu bod C, jo, a hotovo, jo. Nic jako extrémního, jo. Takže to byla teda hranice příjmových možností a nalezení nějakého optima. A taky jsme si ještě vysvětlili to paretovské zlepšení, to znamená posun z bodu B třeba do bodu C, jo.